A odpustil každý hřích. Pane Ježíši, uzdrav mě. Pane Ježíši, osvobodně. Děkuji ti za to, že jsi vstoupil do mého srdce. A že jsi mi Anna spasila. Amen. Teď já se budu za vás modlit. Svobodně, jménem Ježíši. Děkuji. Chcete ještě modlit Bůh? Haleluja. Můžete přijít dopředu. No, teď můžete, teď. Dopředu, pojďte sem dopředu. Dobrý. Přijmu lám hodně. Ve jménu Ježíše Krista. O šaradididi, o radia šaradididi, o radia šaradididi. O šaradididi, o šaradididi. Ve jménu Ježíše Krista. O šaradididi. O šaradididi, o radia šaradididi. Ve jménu Ježíše Krista. O šaradididi. O šaradididi. Radia šaradididi. O šaradididi. O radia šaradididi. Ve jménu Ježíše Krista. Až do čtvrtého popolení. O šaradididi. O šaradididi. Gol! Věš! Věš! Ve jménu Ježíše. Krev Ježíše. Nepřijal. Nepřijat Ježíše Krista. On neumí mluvit. Pojďte, tak ho ještě přiveďte. Budeme se modlit, aby mohl mluvit. Nemůžete mluvit? Mluvit trošku, ne? Trošku. Mluvíte? Já? Budeme se modlit, abyste mohli mluvit, jo? Měli duchu, já ti vykazuju ven z tohohle těla. Mně Ježíš. Každý nečistý duch, až je smadlý, říkám, go! Vyjme Ježíš. A! Vyjme Ježíš. Moc! Říkám, rozvaž si jazyku v mně Ježíš. Mně Ježíš, go! Němý duch. Moc na mně Ježíš Kristus. Lucho ty, vy mně Ježíš Kristus. Smadlý tvoje vlasy, říkám, go! Krv Ježíš. Svoboda, vy mně Ježíš. Mama. Tata.
Korandiaba Sambrahy. Haleluja. Uzdravení ve jménu Ježíš. Mocné jméno Ježíš Kristus. Mocné jméno Ježíš Kristus. Kostné jméno Ježíš Kristus. Každý nečistý duch ven ve jménu Ježíš. Ježíšova krev. Ježíšova krev. Ježíšova krev. Dobrý Milane. Dobrý Milane. Lepší. Ale Bohu. Máte Pána. Budeme se modlit. Ani Ježíš. Ale Ježíš. Zvedněte ruku k Ježíši. Řekni Ježíši. Nahlas musíte. Ježíši. Do mého srdce. Vstup. Do mého srdce. Staň se mým pánem a spasitelem. Pánem. Spasitelem. Jak Jíra. Ježíš Kristus, smazuju každého nečistého ducha v jeho životě.
vyhlašuji svobodu. Jmenuji Ježíše Krista Nazareta. Dotkni se ho, já mu žehnám jmenuji Ježíše. Mocno jmenuji Ježíše. Mocno jmenuji Ježíše. Holy Gospod, děkuji ti za to. Uzdravení v jmenuji Ježíše. Jeho duše, ducha i tě. Děkuji. Amen. To není váš pláč, to je duch Boží. A já si budu modlit, aby se měla ještě větší soucit. Protože Bůh miluje, když lidé mají soucit, jako když pláčou za ty duše. Protože když pláčete za ty duše, tak Bůh může jednat. Byly doby, kdy já jsem jenom plakala, prostě byla v slzách, a mě měly být těžší, abych jen neplakala. Ale to byl Bůh, to šlo skrze mě, když jsem plakala za ty duše. A to je ono, to je ten soucit. A vy ho máte, ten soucit. Málo Bohu, takže si budeme modlit, když si má spolu. Otče, já ti děkuji za Pane Ježíše. Ale já ti děkuji za ten soucit, že se tím dotko Duchu Svatý. A já se modlím, aby tě vyčívali soucit, aby plakal se ztracenými, Pane. Ale aby si dal moudrost, Pane, co dělat, aby si vedl Duchu Svatý. Modlím se, vy malé Ježíše Krista, moc. Ještě se budu modlit za svou. A se modlím, aby se posilil na duchu, na duši, na těch. Ale děkuji ti. Dotkni se. Děkuji ti za to. Žehnám vy, Ježíše Krista. Moc. Bůh vám bude dávat slovo. Od této chvíle budete mít sny a vize. A vy budete vidět přesně, jak se vás Bůh chce použít. Od této chvíle, od dnešního dne, bude Bůh vám žádovat v duchu, jak jsem říká, duchovýma očima. Budete vidět věci. To je Bůh. No, dá věřit, to je Duch Svatý. Nebojte se toho. Budete se modlit za svoje věci. Budete se modlit, já budu myslit a jít. Děkuji ti za to. Takže od dnešního dne budete mít víc, co jsem říkal, vždycky duchovní, Bůh vám mě bude ukazovat. Děkuji, že budete dávat vize a sny, že ona to bude vidět. Dopředu budeš ukazovat tu věc, aby věděla, co dělá. Amen. Děkuji. Ochrání mě od všeho zlého. Dávám jí potuchnému smrti.